Au. Asi to nasrala. Ty vole, nasranej Marty. Budeš mi říct. No měla bys jít už mít, jak tak bude dlouho. Máš hlad nebo co? Ty jak já se aspoň hejbnu, ty vole. To bude na to. No, jsem bočil, vole. Ty máš to myslím tak až ty hak. Čí to byl gamepad, ten to šel k zemi? No. Už ani nevím kam zaparkovat. Já jsem mu jenom řekla, to jsme ty. Jo, tady je. Někde se dementně mluví a on. Tak to vlastně jdeme taky. Jak to máš provokovat, když už byl nasranej? A já jsem ho nenasral. Ty byl tím rádiem.